Bratr mě posadil k zadnímu stolu na zásnubní večeři. Představil mě místnosti jako starou rodinnou přítelkyni, ne jako svou sestru, starou rodinnou přítelkyni. Řekl, že otec jeho snoubenky je důležitý člověk a poslední, co potřebuje, je jeho sestra, která má noční směnu a dělá z rodiny malou. Nehádala jsem se. Nikdy jsem se nehádala, seděla jsem vzadu u stolu s rukama v klíně a sledovala bratrovo vystoupení pro místnost plnou lidí, kteří nevěděli, že existuju. A někdy po přípitku se nejdůležitější muž v té místnosti podíval přes sál a uviděl, kdo jsem, dřív než kdokoliv z mé vlastní rodiny. Jmenuji se Vila. Pracuji na noční směně na novorozeneckém transportním oddělení, to znamená, že když se dítě narodí příliš brzy, příliš malé, příliš nemocné pro nemocnici, ve které je, jsem to já, kdo ho převáží. Vrtulníky, sanitky, inkubátory, které váží víc než děti v nich. Celou cestu je držím v náručí, sleduji každý nádech. Udržuji je v teple a při životě. Zatímco obloha je temná a rodiče se někde za námi modlí do telefonu, který nemohou přestat kontrolovat, většina lidí neví, že tahle práce existuje. Většina lidí slyší zdravotní sestra a představí si ženu s deskami a klidným hlasem, nepředstaví si ženu, která ve 3 hodiny ráno sedí ve vrtulníku, drží v ruce dítě, které váží méně než pytlík cukru, a rozhoduje o tom, zda se toto dítě dočká východu slunce. To je můj život, každou noc chovám cizí dítě a každé ráno se vracím domů k rodině, která se mě na to ani jednou nezeptala. Můj bratr Grant je starší než já. Je to ten typ člověka, který vejde do místnosti a zkontroluje, jestli se místnost dívá. Svůj život staví na viditelnosti. Správný název práce, naši rodiče, Pauline a Douglas, kolem něj postavili svou hrdost, jako se staví police kolem trofeje. Všechno směřovalo k tomu, aby Grant vypadal dobře. Já jsem byl tou druhou policií. Ta vzadu ve skříni. Nerozbitá. Jen neosvětlená, Pauline nikdy neřekla, že je ze mě zklamaná. Říkala věci jako, ošetřovatelství je ušlechtilá práce, a to hlasem, z něhož ušlechtilost zněla jako cena útěchy. Douglas neřekl vůbec nic. Jeho mlčení bylo důsledné, ukazoval se na Grantových milnících a na ty moje zapomínal se stejnou tichou spolehlivostí. Byla jsem na to zvyklá. Být přehlížen mi přestalo připadat jako odmítnutí a začalo mi připadat jako počasí. Pořád jsem se ukazovala. Pořád jsem volala, pořád jsem jezdila domů na prázdniny a seděla v pozadí, zatímco Grant vyprávěl o svých nejnovějších úspěších a rodiče se ke mně nakláněli, jako by sledovali svůj oblíbený seriál. Grant věděl, že pracuji po nocích s nemocnými dětmi, to byl začátek a konec toho, co věděl, protože se nikdy nezajímal natolik, aby se zeptal na víc, ale tahle večeře byla jiná. Grant byl zasnoubený se ženou jménem Cecily, chytrou a vřelou, typem člověka, který se vám dívá do očí, když s vámi mluví. Okamžitě se mi zalíbila. A co bylo důležitější? Její otec byl Arthur. Tady bych se měl pozastavit, Arthur strávil více než 20 let jako moderátor celostátního zpravodajství. Volby. Krize. Okamžiky, kdy lidé přestanou dělat to, co dělají, a podívají se na obrazovku. Jeho tvář byla ta, na kterou se dívali, méně lidí vědělo, že o několik let dříve se v krizi narodilo dítě jeho nejstaršího syna. Dítě přežilo a Arthur se poté nenápadně zapojil do obhajoby novorozenecké péče a financování nemocnic. Lidé v tomto světě znali jeho jméno z důvodů, které neměly nic společného se zprávami. Grant se k této večeři chystal celé měsíce. Místo konání. Seznam hostů. Bral ji jako kampaň, ne jako oslavu. Všechno muselo být pod kontrolou. Všechno muselo vytvářet správný obraz a v Grantově představě jsem byla šmouha, kterou potřeboval udržet mimo záběr. Zavolal mi 2 týdny před večeří. Řekl, chci, abys přišel, ale abys byl nenápadný. Sedni si ke stolu, který ti přidělím. Nemluv o své práci,
pokud se tě někdo nezeptá. A když se zeptají, řekni, že pracuješ ve zdravotnictví, neříkejte zdravotní sestra. Pak řekl ještě jednu věc. Řekl, pokud se někdo zeptá, kdo jste, představím vás jako starého rodinného přítele. Ne mou sestru, jen starou rodinnou přítelkyni. Dlouho jsem mlčela. Nechtěl mě jen tak posadit na konec místnosti, vyškrtával mé jméno ze seznamu hostů své vlastní rodiny, řekl jsem, dobře. Protože jsem vždycky říkal, dobře. Večeře se konala v soukromé restauraci za městem. Dlouhé stoly, bílé povlečení, taková místnost, kde se šeptá o penězích, aniž by se řeklo slovo, cestou k mému místu mě Grant provedl kolem několika hostů. Položil mi ruku na rameno a řekl, tohle je vila, stará rodinná přítelkyně. Řekl to dvakrát, nenuceně, plynule, jako by měl tu větu nacvičenou, usmála jsem se, přikývla a cítila, jak se mé vlastní jméno rozpouští ve vzduchu mezi námi, zadní stůl, poblíž vchodu do kuchyně. Viděla jsem Granta u hlavního stolu s Cecily a jejich rodiči, jak se smějí, září, rodinný portrét byl úplný. Když jsem na něm nebyla já. Ne jako jeho sestra, ne jako něco skutečného, jen jako rodinný přítel u zadního stolu, nad kterým nikdo nemusel dvakrát přemýšlet. Seděla jsem tam a přemýšlela o předešlé noci, seděla jsem ve vrtulníku nad horami a držela holčičku, která sotva dýchala. Měla 2 kila. Narodila se ve 26. týdnu. Rodiče jeli za námi po dálnici, protože v letadle nebylo místo, držel jsem to dítě celý let. Zpívala jsem jí. Ne proto, že by zpěv pomáhal z lékařského hlediska. Protože ticho ve vrtulníku v noci, když se dítě trápí, je ticho, které jako by vás pohltilo, tak jsem zpívala a ona to zvládla. Vrátila jsem se domů v 6 ráno. Spala jsem 4 hodiny. Oblékla jsem si šaty a jela na bratrovu večeři, kde mi řekli, abych si sedla dozadu a nezmiňovala se o tom, co dělám. Takový je můj život, držím cizí děti během nejhorší noci jejich života. A pak si jdu sednout ke stolu, kde moje vlastní rodina nechce, aby někdo znal moje jméno, večeře probíhala tak. Jak ji Grant choreograficky připravil. Koně přicházeli a odcházeli, přípitky byly naplánované. Grant stál a mluvil o Cecily s přesností člověka, který má nacvičené každé slovo. Pauline si promnula oči, Douglas pozvedl sklenku, sál zatleskal. Pak přišel Arthur. Měl zpoždění. Když vešel, místnost se pohnula. Hlavy se otočily, lidé se narovnali. Nejprve pozdravil Cecily. Potřásl Grantovou rukou. Posadil se, dívala jsem se zezadu. Tvář, kterou jsem 100krát viděl v televizi, klidná, vyrovnaná. Takový ten obličej, který vám dával pocit, že v místnosti je někdo kompetentní. Nenuceně si prohlížel stoly tak, jak si prohlížíte místnost, když jste zvyklí, že vás někdo pozoruje a chcete vědět, kdo se dívá zpátky. Jeho oči přejížděly po hostech, kolem svíček, kolem prostírání, kolem číšníků a pak se zastavili. Na mě jsou tváře spojené s nejhorší nocí vašeho života, které vás neopouštějí. Ne proto, že jste je viděli dlouho, protože jste je viděli. Když vám ztráta všeho připadala možná. Pochopil jsem ten pohled ve chvíli, kdy na mě přistál, tu noc mě viděl 2krát, jednou na přistávací ploše vrtulníku, když jsem jeho vnuka vynášel z letadla, a jednou za dveřmi JIP za Úsvitu, když jsem mu oznámil, že jeho vnuk přežil. Díval se přímo na mě, z druhého konce místnosti se jeho výraz změnil, ne zmatek, ale uznání, pomalé, těžké poznání člověka, který právě spatřil tvář, kterou v této místnosti nečekal, ale přesně ví, kde ji už viděl. Něco řekl Cecily. Otočila se a podívala se mým směrem, vstal od stolu a vydal se směrem ke mně, Grant to viděl. Sledoval jsem, jak mu vysychá obličej. Barva mu opouštěla tváře, jako když voda opouští sklenici, když ji překlopíte. O půl vteřiny později vstal a dal se do pohybu,
Ale Artur už byl na druhém konci místnosti, každý jeho krok byl rozvážný. Všechny oči v restauraci ho sledovaly. Protože když se nejznámější muž v místnosti zvedne a jde k zadnímu stolu. Lidé si toho všimnou, nepohnul jsem se. Nedýchal jsem. Jen jsem tam seděla s rukama složenýma v klíně a sledovala, jak nejdůležitější okamžik bratrovi večeře odchází od jeho stolu k mému. Artur se zastavil před mým stolem, nesedl si. Stál tam a díval se na mě tak, jak se lidé dívají na něco, o čem si mysleli, že ztratili, a právě to našli na místě, kde to nečekali. Jeho tvář dělala něco, co jsem už viděla, ne v televizi, v nemocnicích, na chodbách před JIP, tvář někoho, kdo vzpomíná na nejhorší noc svého života a na člověka, který ho z ní dostal, řekl, nevěděl jsem, že jsi tady. Proč tady sedíš? Neodpověděla jsem, ne proto, že bych byla obtížná, protože se mi sevřelo hrdlo, muž, jehož tvář jsem 20 let vídala na televizní obrazovce, stál přede mnou na zásnubní večeři mého bratra a díval se na mě, jako bych byla nejdůležitější osoba v místnosti, za ním se objevil Grant, který se rychle pohyboval. Jeho ruka se natáhla po Artbrově rameni. Ale v půli cesty se zastavila. Neměl odvahu dotknout se nejmocnějšího muže v místnosti, zatímco ten zíral na jeho sestru, Artur se neotočil. Nespouštěl ze mě oči, pak sáhl do svého saka. Vytáhl peněženku. Nerychle, pomalu. Tak, jak člověk zachází s něčím posvátným, ji otevřel. Mezi kartami a koženými záhyby bylo něco, co do peněženky nepatří, malý pletený náramek. Vybledlý. Příze byla tenká a měkká a barva se smyla do něčeho mezi levandulovou a šedou, podržel ho mezi palcem a ukazováčkem a otočil ho, abych viděla dovnitř. Můj rukopis. Malé a nerovné. Napsané fixem, kterému docházel inkoust, v noci, kterou jsem si sotva pamatovala a na kterou nikdy nezapomenu. 2 slova, dokázal si to, přestal jsem dýchat. Zíral jsem na ten náramek a místnost kolem mě zmizela. Byla jsem zpátky ve vrtulníku, světlo inkubátoru vrhalo modrou záři na dítě tak malé, že jsem mu rukou zakryla celá záda. Vzpomněla jsem si, jak jsem ta slova psala, než jsme přistáli. Náramek jsem mu přivázala na zápěstí. Zatímco se lékařský tým připravoval na jeho přijetí. Bylo to něco, co jsem dělala pro každé dítě, které jsem převážela, malý rituál, nit mezi letem a životem, který přišel po něm. Nevěděla jsem, že si je někdo schovává. Nevěděla jsem, že tento muž nosí jeden v peněžence. Artur držel náramek směrem ke mně. Jeho hlas se změnil. Nižší, profesionální hlas moderátora byl pryč. To, co se z něj ozvalo, byl hlas dědečka. Řekl, že můj vnuk se narodil s váhou necelých 2 kilogramů. Jeho stav byl kritický, nemocnice, ve které se narodil, mu nedokázala pomoci. Přivolali převoz vrtulníkem do zařízení, které by to dokázalo. Lékaři nám řekli, že by let nemusel přežít. Byl příliš malý, příliš křehký. Šance nebyly v jeho prospěch, odmlčel se. V restauraci bylo ticho. Každý stůl se zastavil. Všechny vidličky byly sklopené. Každý rozhovor skončil. Jediným zvukem byl Arturův hlas a slabý šum kuchyně za mnou. Říkal, že ta žena je na té helikoptéře, celou cestu držela moje vnoučata. Držela ho a držela ho při životě, dokud nedorazili do nemocnice. Položil náramek na stůl přede mnou, pak znovu sáhl do peněženky. Tentokrát vytáhl fotografii. Malá, na okrajích opotřebovaná. Malý chlapec, oběma rukama se drží okraje gauče, jednu nohu má před sebou, taková fotka, kterou pořídíte ve chvíli, kdy dítě udělá první opravdový krok. Položil fotografii vedle náramku. Řekl, tohle je teď on. Právě začal chodit. Všude běhá. Jeho matka s ním nedokáže držet krok. Všemu se směje. A je živý.
Protože ta žena ho nepustila do vzduchu. Podíval jsem se na fotografii, chlapec měl tmavé vlasy a kulaté tváře a usmíval se na toho, kdo držel fotoaparát. Vypadal jako každé zdravé batole, které jsem kdy viděla. Silný. Hlučný. Neuvědomující si, že kdysi byl tak malý, že se mi vešel do dlaní, oči mě pálily. Stiskla se rty a zadržela ho. Protože pláč ve vrtulníku ve 3 ráno, když se dítě brání. Je jedna věc plakat na zásnubní večeři svého bratra, protože vám cizí člověk právě ukázal, co se z vaší práce stalo, je něco úplně jiného. Artur se narovnal, otočil se do místnosti. Už se mnou nemluvil. Mluvil ke všem. Říkal, že tu dnes večer budu stát a připíjet na budoucnost své dcery, a já budu pořád. Ale nejdřív musím uctít ženu, která dala mé rodině budoucnost, protože bez ní by můj vnuk ty kroky neudělal. A tato žena sedí vzadu v místnosti, jako by sem nepatřila. Potřebuji, aby mi to někdo vysvětlil. Místnost stuhla, každý pár očí těkal mezi Arturem a mnou a zadním stolem u vchodu do kuchyně, kam mě bratr posadil, abych mu nedělala ostudu. Grant stál metr za Arturem, jeho tvář byla šedivá. Nerozpačitě šedý, odhaleně šedý. Šedá člověka, kterému právě někdo sebral jeviště a má větší autoritu, než kdy bude mít on sám. Cecily vstala od hlavního stolu. Šla směrem k nám, podívala se na mě. Pak na Granta. Pak na Artbra. Kdo je ta žena? Zeptala se. Artur se podíval na Granta. Ten pohled nebyl nepřátelský, byl horší. Byl trpělivý, taková trpělivost, která říká, já už odpověď znám. Dávám ti jedinou šanci, abys ji řekl sám. Grant otevřel ústa. Nic z nich nevyšlo. Čelist se mu pohnula, ale slova se nezformovala. Muž, který strávil měsíce přípravou choreografie této večeře, nedokázal vyřknout jedinou upřímnou větu, když na tom záleželo. Někdo u vedlejšího stolu to řekl za něj. Tiše, ale jasně. Je to jeho sestra. Místnost se pohnula. Cecilin obličej prošel něčím, na co nikdy nezapomenu. Podívala se na Granta tak, jako se lidé dívají na budovu poté, co si uvědomí, že průčelí je jen malba. Pak řekla, jeho sestra. Hlas jí poklesl, řekla, říkal si mi, že je to stará rodinná přítelkyně. Je to tvoje sestra, a ty si to vymazal. Grant začal mluvit. Řekl, že se snaží udržet večer. Řekl, že nechce rozptylovat, každá výmluva byla tenčí než ta předchozí. Cecily ho přerušila, řekla, nejen, že si ji schoval. Ale přejmenoval si ji u svého vlastního stolu. Pak se podívala na Granta a řekla něco, na co místnost nezapomene. Řekla, že ona držela zázrak mé rodiny celé hodiny ve vrtulníku, a ty si nedokázal udržet jméno své sestry ani u jedné večeře. Místnost se z té věty už nevzpamatovala. Myslím, že ani Grant se z toho nevzpamatoval. Artur se otočil zpátky ke mně. Jeho hlas byl teď vřelý, nehlas kotvy, nehlas dědečka, něco prostšího. Řekl, jsi u mého stolu kdykoliv vítán. Řekl to tak, jak se říká něco, co myslíte natrvalo. Přikývl jsem. Nemluvil jsem od chvíle, kdy ke mně Artur přišel, jsem neřekl ani slovo. Ne proto, že bych neměl co říct, ale proto, že to za mě říkala celá místnost. Každá tvář, každé ticho, každý pár očí pohybující se mezi zadním stolem a mužem, který mě tam posadil. Moje mlčení bylo hlasitější než cokoliv, co jsem mohla říct. Cecily odešla od Granta. Nevrátila se k hlavnímu stolu. Přitáhla si židli od nedalekého stolu a posadila se vedle mě, dozadu. Blízko vchodu do kuchyně. Nic neřekla, jen seděla a dívala se na náramek na stole. Na fotografii vedle něj. Malý chlapec, který se učí chodit. Kousek příze s mým rukopisem. 2 předměty, které vyprávěly příběh, který ještě před 5 minutami nikdo z účastníků této večeře neznal, a na druhé straně místnosti,
přesně tam, kde ho Artur nechal, stál můj bratr. Sám. Uprostřed své vlastní zásnubní večeře. Obklopený lidmi, kteří se na něj už nedívali tak, jak potřeboval, podívala jsem se na Cecily sedící vedle mě. Podívala jsem se na Artbra, jak stojí vzpřímeně. Podíval jsem se na fotografii chlapce, který teď běhal, protože jsem ho držel, když nemohl sám dýchat, pokaždé, když Grant napsal sestra na noční směně, jako by to byla etiketa, kterou se dává na sklenici, aby se varovalo, že ji nemají otevírat. Stará rodinná přítelkyně, tak říkal vlastní sestře, ženu, která držela jeho svět nad mraky. A dnes v noci to věděla celá místnost, tu noc jsem jel domů se staženými okny. Vzduch byl studený a já potřeboval cítit něco, co nebylo uvnitř té restaurace. Náramek jsem měla v kapse. Artur mi ho vtiskl do ruky, než jsem odešla, řekl, nech si ho. Řekl jsem, je tvůj. Řekl, že je vždycky tvůj. Ty jsi ho vyrobil. Jen jsem ji nosil, držel jsem ho celou cestu. Kousek příze s mým rukopisem, který jsem před lety přivázal k zápěstí dítěte ve vrtulníku a od té doby jsem ho nosil v mužské peněžence. 2 slova. Vyrobil si to ty, psala jsem je 100krát pro stovky dětí. Ale tohle bylo poprvé, kdy se mi ta slova vrátila. Dny po večeři byly hlasité, i když jsem se jich neúčastnila. Grant volal 4krát. Neodpověděla jsem. Jeho hlasové zprávy připomínaly muže, který se snaží přestavět nábytek v domě, který už hořel. Říkal, že jsem to přehnala, říkal, že Artur špatně pochopil situaci. Říkal, že to posezení nebylo osobní, každá zpráva byla zoufalejší než ta předchozí. Každá byla dál od pravdy, jako další volala Pauline, její hlas měl tón, který jsem dobře znala, ten, který zněl jako starost, ale fungoval jako řízení. Řekla, že jsem Granta na nejdůležitější večeři jeho života uvedla do rozpaků. Řekla jsem, že jsem seděla vzadu u stolu a neřekla ani slovo, řekla, že to je ten problém. Kdybych zůstal neviditelný, nic z toho by se nestalo, nechala jsem tu větu dopadnout. Zůstala neviditelná. Moje matka chtěla, abych byl neviditelný, aby její syn byl vidět. To nebyla nová věta. Bylo to rodinné poslání. Jen to nikdy předtím neřekla nahlas, řekl jsem, že ten, kdo Granta strapnil, byl Grant. Pak jsem zavěsila, ten večer jsem seděla ve svém bytě a přemýšlela o tom, co Grant udělal. Neposadil mě jen tak na zadní místo. Představil mě jako někoho jiného. Starého rodinného přítele, díval se lidem do očí a zbavil mě slova sestra, jako by to byla skvrna, kterou potřeboval odstranit. Než dorazí důležití hosté. To nebyly rozpaky. To bylo vymazání a moji rodiče se na to dívali a nic neřekli. Douglas zavolal o 2 dny později. Krátce. Ticho. Řekl, viděl jsem, jak tě posadili k tomu stolu, a nic jsem neřekl. Řekl jsem mu, že to vím. Řekl, že je to špatně. Řekl jsem, že to bylo špatně už dlouho. Chvíli mlčel, pak řekl, že jsem se měl postavit. Řekl jsem, měl si, ale neudělal si to. A stejně jsem to přežil. Nehádal se, nevymlouval se, prostě řekl, že je to v pořádku. A to bylo to nejupřímnější slovo, jaké mi kdy otec dal, Cecily do týdne zásnuby ukončila. Neudělala žádné veřejné prohlášení. Nepotřebovala to. Místnost viděla všechno. Grantův obličej, zadní stůl, Artur stojící nad svou sestrou, zatímco jeho budoucí zeď stál strnule za ním. Příběh se vyprávěl sám, zasnoubení však nebylo to jediné, o co Grant přišel. Grant si léta budoval kariéru posílenou vypůjčenou důvěryhodností, blízkost k Artbrově rodině mu otevírala dveře a nutila lidi předpokládat, že patří do místností, které si sám plně nevydobil. Nikdo nepotřeboval, aby ho Artur trestal, skutečná škoda nastala, když lidé najednou Granta viděli jasně. Pozvánky polevily, vřelost ochladla, firma s ním přestala jednat jako s vycházející hvězdou,
jeho role byla omezena, klíčoví klienti byli přeřazeni. Během několika měsíců dělal práci někoho s polovičním titulem, ne proto, že ho jedna večeře zničila, ale proto, že jedna večeře odhalila, jak moc byla jeho image podporována cizími jmény. Necítil jsem uspokojení. Necítil jsem pomstu, cítil jsem tichou jasnost, když jsem sledoval, jak se hroutí něco, co nikdy nebylo postaveno na ničem pevném. Život byl kulisou, světla a úhly a správní lidé na správných židlích, ale kulisy padají, když někdo rozsvítí světla, a Artur je rozsvítil. Následující měsíc mi Artur zavolal, nebyl to společenský hovor, ale pracovní. Díky své advokacii zůstal úzce spjatý s nemocnicí, kde se léčil jeho vnuk. A ta rozšiřovala svůj program převozu na JIP. Vytvářela se rada, která měla pomoci toto rozšíření řídit. Řekl, že mě doporučil, ne jako symbol, ne jako poděkování. Jako někdo, jehož úsudek byl vydobyt ve vzduchu, ve tmě, v průběhu let, nikdo se neobtěžoval počítat, řekl, už léta nosíš vzduchem děti. Je na čase, aby tě někdo posadil do místnosti, kde budeš moci utvářet, jak se to dělá pro všechny. Seděla jsem na podlaze svého bytu s telefonem u ucha a plakala, ne ten nemocniční druh pláče, kdy ho zadržujete, protože na vaší stálosti závisí něčí život, ten druhý, ten druh, který přichází, když někdo vidí věc, kterou jste dělali v tichosti, a řekne to nahlas. Řekla jsem ano, rada se scházela každý měsíc. Byl jsem jediný člověk u toho stolu, který držel 2kilové dítě ve vetulníku. Pokaždé, když někdo navrhl nějaký protokol, cítila jsem, jak mě za mými slovy tlačí tíha všech převozů, které jsem kdy udělala. Nemluvil jsem o teorii. Mluvil jsem od 3 hodin ráno, můj život se poté pomalu měnil. Stále jsem pracovala v noci, stále jsem převážela děti. Stále jsem si na drobná zápěstí přivazovala náramky a fixem, který mi vždycky došel, psala, zvládla si to. Ale teď měla práce druhou rovinu, už jsem ji nedělala jen tak. Budovala jsem systém, který podporoval všechny, kdo ji dělali. Paulín časem změkla. Nebyla to proměna. Spíš tání. Přestala říkat, že jsem strapnil rodinu, jednou mi řekla, viděla jsem článek o dopravním programu, bylo v něm i tvoje jméno. A co ty, zeptala jsem se. Neřekla, že je na to pyšná. Ale vyslovila mé jméno nahlas. A od Paulín to bylo hodně, pak mi jednou odpoledne přišel ke dveřím balíček. Bez zpáteční adresy. Hnědá krabice. Zalepená páskou. Otevřela jsem ji na kuchyňské lince. Uvnitř byly fotografie. Staré. Takové ty s bílými okraji a vybledlou barvou. Narozeniny. Svátky, školní události. Rodinné večeře. Rozložila jsem je na pult a jednu po druhé jsem si je prohlížela, na každé fotografii jsem byl v pozadí. Stál jsem za Grantem. Sedím na okraji záběru. Napůl viditelná v rohu, zatímco fotoaparát se zaměřil na někoho jiného. Ani na jedné fotce jsem nebyl uprostřed, ani jedna, na dně rámečku byla poznámka. Grantovým rukopisem. Napsal jednu větu. Vždycky si byl v zadní části snímku. Nikdy jsem si toho nevšiml, dokud jsem se nepodíval. Dlouho jsem na ten vzkaz zírala. Nebyla to omluva, nestačilo to. Ale bylo to poprvé, co se můj bratr podíval na fotografii naší rodiny a viděl, co na ní chybí, zadní strana rámečku, zadní strana stolu, starý rodinný přítel. Tam mě držel a musel přijít o všechno, aby se na ty fotky podíval a uvědomil si, že ten člověk, kterého ořezával, byl ten, který měl být uprostřed. Nevolal jsem mu. Neodepsala jsem mu. Některé věty si musí sednout s člověkem, který je napsal, než se z nich stane rozhovor. Ten vzkaz teď čekal na Granta, ne na mě, ale jednu fotografii jsem si nechal, tu, na které jsem byla sotva vidět za Grantem na narozeninové oslavě. Položila jsem ji na poličku vedle náramku. 2 předměty, jeden od člověka, který od začátku viděl mou hodnotu.
Jeden od muže, který ji nakonec viděl z kraje všeho, co ztratil, pořád ještě pracuju po nocích. Stále chovám děti, které jsou příliš malé a příliš brzy a příliš křehké pro svět, do kterého právě vstoupili, stále píšu, zvládla si to na náramky, které některé rodiny zastrčí do šuplíků, některé ztratí v chaosu při odchodu domů a pár jich nosí v peněžence po zbytek života, nevím, které z nich si je ponechají. To není moje práce. Mým úkolem je napsat slova. Uvázat uzel a držet, dokud nepřistaneme, než odejdete, řekněte mi své město a čas, kde se právě nacházíte. Každý den čtu vaše komentáře a postupně se z toho stává komunita, kde nikdo nemusí sedět sám u zadního stolu. Pokud vás tento příběh zaujal, zanechte like, přihlaste se k odběru a buďte toho součástí s námi. Uvidíme se v dalším díle. Dobrý den, jsem Pamela, je mi 30 let. Jsem už 3 roky vdaná za Patrika. Děti zatím nemáme, náš život se výrazně změnil po nečekané smrti Patrikova otce Jesseho. V té době jsme bydleli v jiném státě a zpráva o Jesseho náhlém infarktu pro nás byla naprostým šokem. Během pohřbu Patrikův strýc nenápadně naznačil, že Patrik se jako nejmladší a jediný syn měl vrátit domů, aby byl blíž rodině a pomohl matce se s tím vyrovnat. O několik měsíců později Patrik prozradil, že si zajistil přeložení do kanceláře blíže rodinnému domu. Toto rozhodnutí učinil sám a mě o něm informoval až poté, což mě rozrušilo, protože na tak závažném rozhodnutí jsme se měli podílet. Když jsem vyjádřila své rozčarování, Patrik se omluvil a vysvětlil, že s mými námitkami počítal. Přiznal, že ví, že mám napjatý vztah s jeho matkou Marií, který je oboustranný, když jsme bydleli dál. Naše návštěvy u jeho rodičů se omezovaly na prodloužené prázdniny. Většinou kvůli našim pracovním povinnostem. Mary si často stěžovala na naši zřídkavost a srovnávala nás s Amandou a Dianou, Patrikovými sestrami, které žijí nedaleko a často nás navštěvují. Navzdory vzdálenostem a nákladům s tím spojeným Patrik naši situaci vždy obhajoval. Náš vztah s Mary byl vždy trochu napjatý, ale dal se zvládnout. Mariina hlavní výtka vůči mně se však soustředila na to, že ještě nemáme děti. Jednou během letní návštěvy to neomaleně zpochybnila a trapně se zaměřila na mou schopnost rodit děti. Dokonce mě porovnávala a já se rozhodla připojit k Patrikovi s odůvodněním, že spolu stejně nebudeme žít nepřetržitě. K mému překvapení vypadala Mary s mým rozhodnutím upřímně spokojená. O 3 týdny později mě pozvala na čaj, což znamenalo, že jsem poprvé takové pozvání od ní přijala, i když neochotně. Když jsem dorazil do domu tchánů, Mary a Amanda mě tam přivítali. Pamelo, už je to tak dlouho. Proč si je nenavštívila od té doby, co ses sem přestěhovala? Zeptala se Amanda a její tón byl protkán sarkasmem. Uvnitř jsem už litovala svého rozhodnutí přijet. Mary se ozvala téměř vesele. Byla jsem tak šťastná, když ses rozhodl přestěhovat blíž, ale zdá se, že jsem se mýlila. Ty mě nemáš ráda, že? Chtěl jsem její podezření potvrdit, jen abych viděl její reakci, ale samozřejmě jsem se držel zpátky. Nemám tě ráda. Jen se necítím dobře kvůli přizpůsobování se novému prostředí, vysvětlil jsem, což byla částečně pravda. Kvůli únavě jsem odpočívala doma a Patrik se mi o této návštěvě nezmínil. Proč jsem tu dnes byla jen proto, abych snášela jejich ostrá slova? Mary mě rychle obvinila, že ji nemám ráda, ale nebylo to spíš naopak, jak jsme spolu měli za těchto podmínek vycházet. Amanda se do toho ostře vložila. Jak můžeš takhle mluvit se svou tchyní? Omluv se jí. Řekni, že tě to mrzí. Čekala jsem, že Mary zareaguje hněvem, ale její odpověď mě zaskočila. Máš pravdu. Byla jsem zlá. Je mi to líto. Pamelo, omlouvám se i za ty poznámky týkající se dětí. Byla jsem zvědavá,
připravila jsem se na přednášku a čekala jsem nějaké skryté rýpnutí, ale žádné nebylo. Dokonce i Amanda vypadala překvapeně. Jediné, co jsem chtěla, bylo pochovat si vnouče, přiznala Mary, vysvětlila mi, že Amandin manžel je neplodný a Diane má zřejmě problémy s plodností, takže vkládala naděje do Patricka a do mě, přestože věděla o Amandiných a Dianiných problémech. S Patrickem jsme se o dětech bavili a uvažovali o nich, a tak jsem požádala o trochu trpělivosti. Prosím, dejte nám trochu času, řekla jsem a mírně sklonila hlavu. Navzdory všemu jsem se nedokázala zbavit pocitu povinnosti, je mi to líto, dodala jsem, ale občas nás navštivte. Poté se Mary s Amandou vrátili ke sledování televize a popíjení čaje. Jakoby k předchozímu napětí nikdy nedošlo. Tenhle hlasatel se mi líbil. Mary poznamenala o své oblíbené místní televizní osobnosti. Je tak energická a bystrá, při pohledu na ně a na televizi jsem pocítila lítost. Možná kdybych byl více společenský, mohlo to s Mary a její rodinou dopadnout jinak. Byla to letmá, poněkud naivní myšlenka, ulevilo se mi, že jsem se předtím toho dne podělil o své pocity, a doufal jsem, že by to mohlo vést k lepším vztahům. Můj optimismus však neměl dlouhého trvání. Toho večera vtrhl dovnitř Patrick, viditelně rozrušený. Slyšel jsem od mámy, že si řekla, že nemáš v úmyslu spolu vycházet. Plakala, Pamelo. Co si jí řekla, jeho reakce mě ohromila. Ještě před chvílí odcházel s úsměvem a teď se zdálo, že mě obvinuje z něčeho úplně jiného. Patricku, došlo k nedorozumění, snažila jsem se to vysvětlit, řekl jsem jí, že je pro mě těžké být kamarádem vzhledem k našemu současnému vztahu. Jak se to dá přeložit tak, že s ní nechci vycházet? Teď už jsem se bála. Zdálo se, že Patrick plně věří Maríně překroucené verzi příběhu. Jeho dřívější úsměv teď vypadal klamavě a já nevěděla, jak se v tom orientovat. Snažila jsem se mu to vysvětlit dál, ale nepřesvědčilo ho to. Pak mi na mobilu zazvonila zpráva od Amandy. Po všem tom úsilí, které si vynaložila, když se sem stěhovala, si nebyla připravená, aby to fungovalo. Pokud si tu s námi, musíš být trochu trpělivější. Patrick se na mě podíval, jako by opakoval Amandina slova. Přestěhovala jsem se sem, protože mi záleželo na tom, abych byla s ním, nejen proto, abych uklidnila Mary a Amandu. Postavila jsem se k Patrickovi čelem, upřela na něj pohled a řekla, je jasné, že Mary a ostatní mě možná nikdy neschválí. Možná bys měl zvážit někoho, kdo se jí líbí víc. Slovo rozvod mi vyklouzlo dřív, než jsem ho stačila zachytit, a Patrick poprvé vypadal skutečně znepokojeně. Počkej. Jak jsme přeskočili k rozvodu? Jen chci, abys lépe vycházela s mou rodinou, řekl. Ať jsem chtě nechtě podle obratu konverzace. Nedokázal pochopit, že jeho rodina mě možná nikdy nepřijme, což mě zanechalo stejně zmatenou. Patrick se však zdál být odhodlaný nedorozumění vyřešit. Druhý den se vrátil pozdě z práce a předal mi svůj rozhovor s matkou. Ta přiznala, že došlo k nedorozumění, a omluvila se. To je ale povyk, řekl si, zmínil se také o tom, že se blíží Maríny narozeniny, a navrhl, co kdybychom její narozeniny oslavili v luxusní restauraci. Náhlý přechod od zmatku k řečem o oslavě mě mátl, ale bylo jasné, že se Patrick snaží napravit škody, i když se cesta zdála být neuvěřitelně kamenitá. Patrick navrhl, že když narozeninovou večeři představíme jako můj nápad, možná by to mohlo pozitivně změnit matčino vnímání mé osoby, ačkoliv jsem byla skeptická k Maríně schopnosti upřímně ocenit. Taková gesta vzhledem k její složité osobnosti, souhlasila jsem s rezervací místa v restauraci. Pozval jsem Amandu a ostatní a určil stůl pro 8 osob. Patrick souhlasil. Ale jak se datum blížilo,
rostl ve mně pocit neklidu. Patrik byl v poslední době odtažitý a na mé pokusy o konverzaci odpovídal jen stroze a lhostejně, což ve mně vyvolávalo pocit stále větší izolace. V den večeře jsme dorazili do restaurace a našli Mary, Amandu a jejich manžele již shromážděné. Hostitel mě a Patrika uvedl k našemu stolu a vrhl na mě tázavý pohled, který jen umocnil mé rozladění. Všechno nejlepší k narozeninám, Mary. Pozdravila jsem ji vesele a snažila se překlenout propast. Mary mě však ani nevzala na vědomí. Místo toho se obrátila k ostatním a poděkovala jim, že se připojili k její oslavě. Připadalo mi to jako úmyslné odstrčení, Amanda vypadala zmateně. Myslela jsem, že dnes je rodinná oslava, poznamenala a krátce se na mě nechápavě podívala. Diane, která si všimla napětí, se na ní znepokojeně podívala. V tu chvíli jsem si uvědomila, že jsem byla záměrně vyloučena. Rozhodl jsem se, že si tím nenechám zkazit večer. A tak jsem se rozhodl držet se stranou a odejít dřív. Právě když jsem se s tímto plánem vyrovnával, přistoupil k našemu stolu rozpačitě se chovající člen personálu. Omlouvám se, ale rezervace byla dnes skutečně provedena pro 7 lidí. Informoval nás, zmateně jsem odpověděl, že jsem zřetelně rezervoval pro 8. Mohlo dojít k omylu. Ne, určitě by to mělo být pro 8. Naléhala jsem a převyprávěla svůj rozhovor po telefonu. No jo, ale asi před týdnem nám volal nějaký pán a žádal změnu čísla na 7. Pracovnice mu to vysvětlila, ohromeně jsem se obrátila na Patrika a hledala vysvětlení. Jeho odpověď mě zarazila. Ano, prosím, službu na 7. Teď už jsou tu všichni. Prohlásil jasně a sám potvrdil změnu. V tu chvíli jsem pocítila směs zrady a nedůvěry. Patrikovo jednání dávalo jasně najevo, že navzdory jeho slovům jsou jeho závazky k urovnání rodinného napětí při nejlepším povrchní. Uvědomění, že bez mého vědomí manipuloval situací, mě hluboce znepokojilo a vrhlo stín na to, co mělo být slavnostním rodinným setkáním. Stála jsem tam jako omráčená, když se ke mně Patrik otočil s obvinujícím pohledem. Slyšel jsem od mámy, že podkopáváš naši rodinu, že prý málo vydělávám a že jsem necitlivý. Měl si toho hodně na srdci, co ukázalo se, že když Patrik před týdnem kontaktoval Mary kvůli rezervaci večeře, nacpala mu do uší nejrůznější nepravdy. Zaslepen hněvem a uvěřivý, zavolal do restaurace a předstíral, že jsem já, a snížil rezervaci z 8 na 7. Personál, který poznal rodinné příjmení, změnu nespochybnil. Nedokázala jsem pochopit, jak mohl být Patrik v tak krátkém časovém úseku tak snadno oklamán. S tímto zjištěním jsem zpochybnila svou přítomnost na místě, když jsem Patrika konfrontoval a požadoval, aby se všem přítomným omluvil a zamyslel se nad svým jednáním, udělal něco nečekaného. Trval na tom, že bych se měl omluvit tchánovcům a pak jít domů sám a vše si promyslet. To jsem samozřejmě odmítla. Nemohla jsem se přiznat k věcem, které jsem neřekla, a nepotřebovala jsem ani manžela, který dal na slovo své matky místo své ženy. V očích se mi zaleskly slzy zklamání. Proč jsem za ním vůbec jezdila, když Patrik viděl, jak se trápím, začal panikařit, ale už bylo pozdě. Mary sledovala rozvíjející se scénu se samolibým úsměvem. Očividně jí těšilo, že její plán funguje. Chladně jsem na Patrika promluvila. Příště si vezmi mladší, poddajnější snachu. Možná pak budeš mít děti a budeš šťastnější. Mariina odpověď byla ostrá a řezavá. Pamelo, proč se nevrátíš do domu svých rodičů? Snacha je nakonec cizí člověk. Nedokážu vás vnímat jako rodinu. Nejsi vůbec okouzlující, tak prosím rychle odejdi. Její slova mě bodla, ale zároveň mě utvrdila v mém odhodlání. Odešla bych, i kdybys mi to neřekla.
Ráda bych viděla někoho, kdo s někým tak zvráceným, jako si ty, dokáže skutečně vycházet. Odvětila jsem a otočila se k odchodu z restaurace. Patrik mlčel, hlavu zabořenou v dlaních. Právě když jsem došla k východu, uslyšela jsem, jak někdo volá mé jméno. Byla to Diane a její manžel, Pamelo, počkej. Řekla Diane, zjevně rozrušená. Už to nemůžu vydržet. Máma a Amanda se vůbec nezměnily. Věděla jsem, že ty pomluvy o tobě jsou falešné. Dianino přiznání pravdy uprostřed chaosu mi přineslo malý pocit útěchy, když pokračovala a naznačila, že je připravena přerušit styky s toxikologií. Tento okamžik solidarity, byť malý a přicházející v době ohromných emocí, naznačoval určitou podporu v rodině, což jsem právě tehdy zoufale potřeboval. Zatímco jsem tam stál a vstřebával Dianina slova, zazvonil mi telefon a bliklo na mě Mariino jméno. Povzdechl jsem si, co teď. Než jsem však stačila odpovědět, na displeji se místo jejího jména objevilo jméno Patrikovo. Mumlala jsem si pod nosem a sledovala, jak si Diane a její manžel vyměňují vědoucí pohledy. Pamelo, možná by se směla vrátit do restaurace. Možná uvidíš něco zajímavého. Diane naznačila očima zvrat, který jsem nečekala. Odešli a tvářili se podivně spokojeně. Zaváhala jsem, ale zvědavost zvítězila nad touhou distancovat se od dramatu. Když jsem konečně zvedla Patrikův telefon, jeho hlas byl šílený, zabarvený panikou. Pamelo, je mi to líto. Neuvědomil jsem si, že je to všechno lež. Rozvodové papíry pošlu později. Vyhrkl, ale pak rychle poprosil, počkej, nemůžeš se vrátit. Prosím, je to žádost na celý život, jeho téměř dětinská prosba mě málem rozesmála. Ale když jsem si vzpomněla na Dianinu záhadnou narážku, rozhodla jsem se vrátit do restaurace. Po příchodu mě čekala nečekaná scéna, kolem Patrikova stolu, kde do mikrofonu mluvil místní televizní hlasatel. Mariin oblíbenec, se shromáždil dav lidí, atmosféra byla elektrizující a napjatá. Mary se potácela ve slovech a očividně se snažila něco vysvětlit. Ne, to není ono. Právě jsme. Je to nedorozumění, koktala. Patrik i Amanda se tvářili rozpačitě a nesvůj. Zjevně nebyli na takový zvrat událostí připraveni. Hlasatel s mikrofonem v ruce naléhal na Mary dál. Hlasitě si v restauraci prohlásila, že Pamela je cizí člověk a měla by odejít. Co jste tím myslela? Vysvětlete to prosím podrobněji. Mezitím Dianin manžel spolu s ostatními, které předchozí události urazily, tiše opustil scénu. Všechno to vypadalo neskutečně, jak jsem tam tak stál, poněkud otupělý, dával jsem si dohromady, že se to změnilo ve veřejné představení, které se možná vysílá. Pak jsem si uvědomil, že jsem v tom počátečním chaosu zapomněl potvrdit údaje o rezervaci. Zatímco jsem se snažil situaci pochopit, přistoupil ke mně zaměstnanec a všiml si mého zmatku. To byl ale den, co poznamenali a vysvětlili, že právě na ten den bylo v restauraci naplánováno televizní natáčení, což vysvětluje nečekanou přítomnost médií. Celé utrpení se nečekaně odehrálo v přímém televizním přenosu, což vrhlo na rodinné drama ostré, nefiltrované světlo. Aby ho všichni viděli, když jsem zpracovával vývoj událostí, nemohl jsem si pomoct, ale cítil jsem směs ospravedlnění a nedůvěry nad bizarním zvratem, který můj večer nastal. Přestože jídelna poskytovala jisté soukromí, rozhovory bylo možné snadno odposlechnout. Hned poté, co jsem vyšel ven, přistoupil k Mary se zářivým úsměvem známý televizní hlasatel, připravený poskytnout rozhovor. Mary, vášnivá faninka, byla viditelně nadšená. Rozhovor? Rozhodně. Nadšeně vykřikla. Tématem byly vztahy mezi snachami a tchyněmi. Slyšeli jsme, že předtím došlo k ostré hádce a snacha odešla v slzách.
Můžete nám říct, co se stalo? Zeptal se hlasatel a postavil Mary před hotovou věc. Mary a Amanda, zaskočené touto přímou otázkou, zbledly, očividně se jim nechtělo otevřeně mluvit o trapné pravdě o tom, jak zmanipulovali situaci, aby si znepřátelili synovu manželku. Patrick, který mě zpovzdálí zahlédl, vyslovil zoufalou prosbu. Pamelo, prosím, nemůžu dopustit, aby se o té ostudě vědělo. Bylo to všechno nedorozumění, prosil a vypadal naprosto poraženě. To už se mé city k němu vypařily. Mary se snažila vše urovnat napjatým úsměvem. Obvykle si říkáme Pamela. Pamelo, pojď sem, vyzvala mě. Když jsem se přiblížila, mikrofon byl namířen na mě. Říkáte, že si říkáte Pamelo, ale jak se snacha dívá na svou tchyni? Zeptal se hlasatel, nikdy mi tak neříkali. Odpověděla jsem klidně. Několikrát mě označili za nevlastenku, protože nemám děti, i když to bylo způsobeno tím, že jsme se s Patrickem necítili dostatečně připravení nebo sebevědomí na založení rodiny. Už přes 2 roky jsme se o to ani nepokoušeli. To mi vždycky říkali, že je to důvod k rozvodu. Vyprávěla jsem, dál jsem se svěřovala, jak mě Patrick zpočátku podporoval, když jsem poprvé onemocněla a musela si vzít v práci dovolenou. Vážila jsem si jeho laskavosti a následovala ho jsem v naději, že změna prostředí by mohla pomoci. Ale tohle je výsledek, to už jsem byla bez slz a jejich místo zaujala odtažitost. Vidět Mary a Amandu, jak se tváří rozpačitě a lítostivě, mi přineslo malou míru uspokojení, jak jsem tam tak stála, připravená na možnost, že se to bude vysílat celostátně. Nemohla jsem si pomoct a přemýšlela jsem o tom neskutečném dni. Když jsem sledoval Marin strápený výraz, když jsem se zmínil o vysílání, nemohl jsem si pomoci a usmál jsem se, vzhledem k tomu, že snacha je považována za outsidera, asi bych měl odejít. S Bohem, řekla jsem a vychutnávala si ten okamžik, když jsem vycházela z restaurace a ignorovala výkřiky a rozruch, který mě následoval ven. Den byl dlouhý a náročný, ale v tom posledním okamžiku jsem pocítila hluboké uvolnění. Když jsem odcházel z té chaotické scény, cítil jsem směs úlevy a uspokojení, přestože se Marii a její rodině podařilo od vysílání záběrů zabránit. Incident už v místě vyvolal značný rozruch a stal se horkým tématem mezi našimi příbuznými a známými. Zpráva o tom, co se stalo, se rychle rozšířila a podnítila pomluvy a spekulace. V návaznosti na to jsem se vrátil do svého pokoje, zbalil si věci a přestěhoval se zpátky k rodičům. Poslala jsem Patrickovi rozvodové papíry, ale jeho odpověď se opozdila, což mě přimělo zvážit zapojení právníka. K mému překvapení se Patrick brzy objevil u dveří mých rodičů. Můj otec Peter, který je obvykle vyrovnaný člověk, se ujal situace pevnou rukou. Patrick se mu srdečně omluvil, vyjádřil svůj úmysl přerušit styky s vlastní rodinou a slíbil, že napříště bude důvěřovat pouze mně. Jeho sliby se však nyní zdály prázdné, příliš málo a příliš pozdě. Peter, viditelně rozrušený léty trápení, které mi Patrick způsobil, si nebral servítky. Proč sis to neuvědomil dřív? Co si Pamele celé ty roky dělal? Prostě podepiš rozvodové papíry a odejdi. Nařídil mi přísně. Patrick s lítostí vyrytou ve tváři podal rozvodové papíry, jeho písmo bylo roztřesené a špatně čitelné. I přes počáteční potíže byly papíry úspěšně zpracovány. Později vyšlo najevo, že skutečnou příčinou její neplodnosti byla Amanda, což mylně přičítala svému manželovi. Nyní, na pokraji rozvodu, už své příbuzné nenavštěvovala. Patrick se vrátil ke své matce Mary do jejich rodného městečka. Pravděpodobně čelili přetrvávajícím nepříjemným pomluvám, ale tato kapitola mého života byla uzavřena. V následujícím období se můj život ubíral pozitivnějším směrem. Znovu jsem se zblížila se spolužákem z rodného města a vzali jsme se.
Náš vztah byl plný radosti a brzy jsme přivítali dítě. Nyní máme 2letou dceru a já čekám druhé dítě. Moje nová tchyně je opravdu andělská. Podpůrná a laskavá, všechno, co Marie nebyla, život je nepředvídatelný, ale v tuto chvíli žiji naplněný a šťastný život, obklopen láskou a podporou, o které jsem si kdysi myslel, že je mimo můj dosah. Máma mi napsala, nechoď na svatbu. Ty a tvoje děti to jen strapňujete. Žádné varování, žádný telefonát, jen ta chladná a konečná věta, která mi rozsvítila obrazovku, zatímco jsem stála ve frontě v lékárně s receptem za $140 v ruce. Moje sestra reagovala rozesmátým emoji. Chvíli jsem na ní zírala a pak jsem odepsala, tak to nebudeš potřebovat moji kartu na místo konání. Ve skupinovém chatu se dál smáli a vůbec si neuvědomovali, že už držím v ruce jedinou věc, o kterou si nemohou dovolit přijít, a v tu chvíli se všechno začalo rozplétat. Než vám povím, jak to celé dopadlo, stiskněte like a napište mi do komentářů, stalo se vám někdy, že se rodina změnila v krutou, ve chvíli, kdy jste konečně řekli dost, když lidé slyší příběhy, jako je ten můj, vždycky si kladou stejnou otázku, jak se k vám mohla vaše vlastní rodina takhle chovat. Pravdou je, že se to nestalo ze dne na den. Moje matka Angela měla dar proměnit vinu ve valuty a já jsem byla její nejspolehlivější bankou. Od mých 16 let tomu říkala pomoc, ale nějak se k té pomoci vždycky připojila faktura. Když moje sestry Jenna a Megan studovaly na vysoké škole, spolu podepsala jsem jim studentské půjčky, protože máma říkala, máš přece stálou práci. Když náš nevlastní otec Rick přišel na několik měsíců o práci, hradila jsem za něj služby, potraviny, dokonce i máminy návštěvy u kadeřníka, protože přísahal, že mi to vrátí, až se situace zlepší. Nikdy se tak nestalo. Asi jsem se brzy naučila, že v naší rodině se láska měří splátkami. Přesto jsem dávala dál, protože jsem si myslela, že to dcery dělají. Teď je mi 35, jsem svobodná matka 2 dětí a pracuji jako účetní ve farmaceutické firmě. Mé dny se prolínají mezi tabulkami, běháním do školy a tichým vyčerpáním, kterému rozumíte jen tehdy, pokud jste někdy museli všechno držet pohromadě sami. A i tehdy jsem si na ně udělala čas, celé měsíce jsem pomáhala Jeně plánovat její vysněnou svatbu. Na každé faktuře, každém telefonátu, každé záloze bylo moje jméno. Chtěla místo u jezera s proskleným sálem pro hostinu, takové místo, které na Instagramu vypadá dokonale, ale stojí víc než auto většiny lidí. Říkal jsem si, že je to v pořádku, že si to zaslouží, jen jsem si neuvědomil, že tím financuju vlastní ponížení. Když se ohlédnu zpátky, byla tu znamení, drobné momenty, které mě měly varovat. Způsob, jakým se změnil mámin tón, kdykoliv jsem se zeptal na sdílení nákladů. Způsob, jakým Jenna smetla moje otázky, jako bych byl jenom dělník na její výplatní pásce. Ty to s penězi umíš, smála se. Ty to zvládneš. A tak jsem zaplatila $3000 za zálohu, $100 a $200 za konzultace o cateringu, $600 za květinové vzorky, vše se mi strhlo z kreditní karty. Říkala jsem si, že je to dočasné, že svůj podíl zaplatí. Až se věci usadí, nikdy to neudělali, přesto jsem v tom zůstala. Chodila jsem na zkoušky, procházela vzorky látek, dokonce jsem se zúčastnila prohlídky místa konání, zatímco Jenna říkala, že je příliš vystresovaná, než aby tam šla. Máma mi neustále připomínala, že rodina drží při sobě, a já jí věřila až do té SMSky. Možná proto mě to tak hluboce zasáhlo. Nešlo jen o svatbu. Šlo o to, že jsem si uvědomila, že jsem cenná jen tak dlouho, dokud funguje moje karta. V té lékárnické lince jsem nemyslela na pomstu ani na peníze, myslela jsem na všechny ty chvíle, kdy jsem prosila, abych byla vnímána jako dcera, ne jako zdroj. A nějak mi ten text všechno dokonale objasnil. Nebyla jsem součástí jejich oslav. Byla jsem jejich záchranná síť. A teď jsem skončila. Druhý den ráno skupinový chat stále bzučel jako úl. Můj telefon se znovu a znovu rozsvěcoval, rozesmáté emotikony,
interní vtipy, mým družičky klopítající uličkou. Nebylo to jen kruté. Bylo to koordinované, všichni v tom jeli. Dlouho jsem na ty zprávy zírala, než jsem chat úplně stlumila. To malé kliknutí mi připadalo hlasitější než cokoliv, co bych mohla říct, seděla jsem na kraji postele, telefon stále v ruce, a přemýšlela o posledním půlroce. Každou účtenku, každou zálohu, každou laskavost, kterou jsem smetla ze stolu, jako by nic neznamenala, utratila jsem přes $4,000, abych jim pomohla připravit se na ten velký den. Přeorganizovala jsem si život, vynechala víkendy s dětmi, vzala si volno v práci, abych se ujistila, že pro Jenu bude všechno vypadat perfektně. A oni se teď rozhodli, že to já jsem to zničila. Tohle zjištění mě nezasáhlo tak, jak jsem čekala. Pálilo to, ale pod žárem se skrývalo něco stálého, jistota. Nikdy mě tam nechtěli. Nedoopravdy. Chtěli to, co jsem jim mohl dát, ne to, kým jsem byl, tu noc mi Rick zavolal. Moc toho neřekl, jenže viděl ty zprávy. Jeho hlas byl tichý, opatrný. Tohle si nezasloužíš, Adeline. Řekl. Udělala si víc než kdokoliv jiný. V jeho tónu jsem slyšela váhání, pocit viny někoho, kdo uvízl mezi loajalitou a pravdou. Řekla jsem mu, ať si nedělá starosti, že jsem v pořádku. Nevěřil mi, ale nechal to být, když jsme zavěsili, otevřela jsem notebook. Prolistovala jsem smlouvu s místem konání, tu, kterou jsem podepsala a zaplatila za ní zálohu. Tučným černým písmem na mě zíralo moje jméno, hlavní kontakt Adeline Moreová. Všichni se na mě podívali. Doteď jsem si nevšimla, jak těžká ta slova jsou. Rozhlédla jsem se po svém bytě, tichém, tlumeně osvětleném, děti spaly ve svých pokojích, a uvědomila si, že tohle je jediný prostor, kde se cítím bezpečně. Všechno za těmito zdmi patřilo jim, vina, očekávání, manipulace, ale tohle bylo moje. Můj kurzor se zastavil na návrhu e-mailu, který jsem začala psát před několika týdny, když mě místo konání požádalo o konečné potvrzení. Vzpomněla jsem si na koordinátorčin přátelský hlas. Kdybyste potřebovali něco změnit, můžete se kdykoliv ozvat. Moje prsty ťukaly do kláves dřív, než jsem se stačila v duchu rozhodnout. Napsala jsem, mohu v případě potřeby rezervaci zrušit, a stiskla jsem tlačítko odeslat. Druhý den ráno přišla odpověď. Ano, protože jste hlavní osoba v souboru. V tu chvíli jsem se zarazila. Seděla jsem a dvakrát si ji přečetla. Můj tep se poprvé po několika dnech ustálil. Myslela jsem, že zůstanu sticha, že budu dál platit, dál se omlouvat, dál se snažit získat místo u stolu, který už rozhodl, že k němu nepatřím, ale to, co nevěděli, co si nikdy nedokázali představit, bylo, že ten stůl brzy úplně zmizí. Místo konání jsem nezrušil hned. Čekal jsem 2 dny, dost dlouho na to, aby se nepřestali smát, dost dlouho na to, aby se ticho vyostřilo. Ve středu ráno Jenna na svém instagramovém příběhu zveřejnila odpočítávání. 12 dní do navždy. Sledovala jsem ho přesně 3 vteřiny. Než jsem otevřela notebook, koordinátorka místa konání Melissa to zvedla na druhé zazvonění. Hned si mě zapamatovala, nejspíš proto, že jsem byla jediná, kdo se na plánovacích schůzkách objevil. Ahoj Adeline, potvrzujeme dneska závěrečnou platbu, zeptala se jako vždycky vesele. Vlastně, řekla jsem a zachovala klidný hlas, musím tu akci zrušit. To je pravda, na lince jsem pak v tom tichu skoro slyšela, jak přikývla. Rozumím. Vzhledem k tomu, že smlouva je napsaná na vaše jméno, vyřídím zrušení hned teď. Jen tak, měsíce plánování zmizely jediným kliknutím, ale místo pocitu viny jsem cítila klid, takové, jaké nastává po bouřce, kdy je vzduch těžký, ale čistý. Po zavěšení jsem chvíli seděla a zírala na stlumený skupinový chat. Stále se tam objevovaly memy o královně dramatu, která kazí náladu. Skoro jsem se usmála, protože za pár hodin si uvědomí, jak vypadá skutečné drama. Toho odpoledne jsem podruhé zavolala Karle a Denise.
Svým 2 nejstarším kamarádkám z Vysoké. Během pandemie utekli a nikdy to pořádně neoslavili, když jsem jim řekla, že termín a místo konání jsou najednou volné. Mysleli si, že si dělám legraci. Žádný vtip, řekla jsem. Je to tvoje, jestli chceš. Je to můj dárek. Pak se rozhostilo ticho, tichý pláč přes celou čáru. Nevěděli to, ale zachraňovali i mě. Dát tomu dni nový smysl znamenalo, že už nemusím nést jeho ošklivost. K večeru skupinový chat utichl. Věděla jsem proč. Platba se musela vrátit a místo konání nejspíš poslalo oznámení o zrušení akce. Představila jsem si, jak se panika šíří jako požár, žena si obnovuje e-mail. Máma se prochází po obýváku a Megan píše všemi písmeny. Nalila jsem si sklenici vody, opřela se o pult a čekala. Ne z krutosti, ale ze zvědavosti, jak dlouho bude trvat, než jim dojde, že jediný člověk, který kdy držel věci pohromadě, je pryč. Z mé laskavosti si udělali legraci. Teď se měli dozvědět, co se stane, když odejde pointa, spát začal rychleji. Než jsem čekal. Ve čtvrtek ráno mi telefon nepřetržitě vibroval. Volali mi Jenna, máma i Megan a všechny mi nechávali stejné zběsilé vzkazy. Proč v místě konání řekli, že rezervace je pryč? Adeline mi hned volala zpátky. Co si udělala? Neodpověděla jsem. Chtěla jsem, aby to ticho cítili. Pro jednou mohli sedět v tom zmatku, který mi celé ty roky vytvářeli. V poledne volal Rick. Jeho tón byl tichý, ale pevný. Ztrácejí nervy, řekl. Jenna pláče, tvoje máma křičí a Megan se snaží najít někoho, na koho by to svedla. Říkal jsem jim, že se to stane. Odmlčel se. Je mi to líto, děvče. Zasloužila sis něco lepšího. Neplakala jsem, jen jsem poděkovala, že jsem to viděla. Tu noc mi matka zavolala na domácí telefon, na číslo, které už léta nevytočila. Zvonění znělo v mém vlastním domě cize. Když jsem to zvedla, nestrácela čas s pozdravy. Jak si to mohla své sestře udělat? Sabotovala si její svatbu. Nechala jsem ji vyprávět. Její hlas byl ostrý a třásl se. Když se konečně přestala nadechovat, tiše jsem se zeptala, byla jsem vůbec ještě pozvaná. Nastalo ticho. A ona se snažila couvnout. Ten vzkaz sis vyložila špatně. Dělali jsme si legraci. Víš, že Jenna bývá ve stresu. Nemyslela to tak. Skoro jsem se rozesmála. Všichni jste si mysleli, že je to dost vtipné na to, abyste posílali memy, Adeline. Řekla a hlas se jí chvěl mezi vztekem a pocitem viny. Nedělej to ještě horší. Prostě to naprav. Zavěsila jsem. Žádný křik, žádný dramatický odchod, jen čisté odpojení. Druhý den ráno jsem se sešla s Rickem na kávu v centru. Vypadal unaveně, takovým tím druhem únavy, který vám žije v očích. Tvoje máma je nemožná, řekl. Jenna obvolává všechna místa v okruhu 50 mil, ale všechno je obsazené. A co catering? Zeptala jsem se, zavrtěl hlavou. Náhrady jsou pryč. Nepřenosné. Poprvé jsem viděla, jak mu koutky úst zacukaly do něčeho, co se blížilo úsměvu. Víš, že jsem jí řekl, že jestli se ti neomluví. Nezaplatím ti ani korunu. Usrknu si kávy a nechám teplo, aby zaplnilo ticho mezi námi. A co řekla? Podíval se dolů. Řekla, manipuluješ se mnou. Opětovala jsem úsměv. Možná jen dáváš pozor. V neděli se ticho z jejich strany změnilo v přízračné. Žádné telefonáty, žádné aktualizace, dokonce ani jediný příspěvek od Jenny. Myslela jsem si, že to je konec, dokud Rick nenapsal. Našli si nové místo. Ve středu večer. Levný banketový sál za městem. Víc říkat nemusel, už jsem si to dokázala představit. Zářivky, skládací židle, bufetové táci, pára pod alobalem, v den svatby pršelo.
Nejemné mrholení, ale studený, vytrvalý liják, který proměnil parkoviště v louži. Nebyl jsem tam, ale nemusel jsem tam být. Lidé mi posílali fotky, bratranec mi napsal, co se stalo. Vypadá to smutně. Jenna mě samozřejmě v ničem neoznačila. Ale Megan uklouzla, zveřejnila rozmazanou fotku plastových květin Hall Beige Wall, laciného ozvučení. Nápis zněl, druhé kolo. Žádné drama. A taky jsem se na to podívala. Ta ironie mě málem rozesmála, později večer mi zavolal Rick. Tomu nebudeš věřit, řekl. Během házení kyticí ji zachytila jedna z Jenniných starých kamarádek a vykřikla, že jí ženich pořád píše. Celé místo stichlo, zakryla jsem si ústa, ne ze šoku, ale abych skryla úsměv, který jsem nechtěla, aby slyšel. Tvoje máma mi to vyčítala, pokračoval Rick. Říkala, že jsem pozvala špatné lidi, že je to všechno moje vina. Řekl jsem jí, že odstrčila jediného člověka, který kdy držel tuhle rodinu pohromadě. Dlouze a těžce vydechl. Myslím, že to konečně pochopila. Možná ne ta slova, ale to ticho po nich. Když hovor skončil, dlouho jsem seděla na gauči a poslouchala tiché hučení ledničky, slabé oddechování dětí spících na konci chodby. Čekala jsem, že se budu cítit ospravedlněná, možná triumfálně, ale místo toho jsem se cítila klidná, jako by mi z hrudi konečně sklouzlo něco těžkého. Druhý den ráno mi Jenna poprvé od začátku toho chaosu napsala. Musíš na sebe být pyšná. Všichni mluví o tom, jak jsi chladná. Zírala jsem na zprávu, palec se vznášel nad obrazovkou, chvíli jsem zvažovala, že odpovím, vysvětlím, obhájím se. Ale jaký by to mělo smysl? Nechtěla znát pravdu. Chtěla reakci. Položil jsem tedy telefon displejem dolů a nechal ho bzučet o stůl, dokud nepřestal. O několik dní později napsal Rick znovu, 2 slova, odcházím. Okamžitě jsem mu zavolala. Chceš říct, jo, řekl. Řekl jsem tvé mámě, že končím. Nemůžu žít v domě, kde se slušností zachází jako se zradou. Jeho hlas změkl. Mimochodem, přidal jsem tvoje jméno do své pojistky. Jsi jediný, kdo se ke mně kdy choval jako k rodině. Hrdlo se mi stáhlo, ale slzy se nedostavily. Jen jsem zašeptala, děkuji. Ten večer jsem vyšla na balkon. Déšť ustal. Vzduch voněl čistotou, jako by všechno bylo nově umyté. Vzpomněla jsem si na ty SMSky, kterými to všechno začalo, na máminy chladné výrazy, na emotikony, na smích, mysleli si, že jsem malicherná. Když jsem se odtáhla. Ale nikdy nepochopili, že to nebyla pomsta. Bylo to uvolnění. Celé roky jsem platila za jejich klid. Teď byl poprvé můj, Rick se o týden později odstěhoval. Žádná hádka, žádný křik, jen tichý odchod, který řekl všechno, co slova nemohla. Na prahu mi nechal vzkaz napsaný jeho drobným, pečlivým rukopisem, udělala si dobře, že si odešla první. Když jsme se o pár dní později sešli na kávu, vypadal lehčí, nějak mladší. Ten dům je nesnesitelný, řekl. Tvoje máma předstírá, že je všechno v pořádku, ale Megan je nezaměstnaná a Jenna se topí v dluzích kvůli té svatbě. Pomalu zamíchal šálkem. Víš, co je legrační? Pořád se neomluvili. Ani jednou. Usmála jsem se, ale nebylo v tom žádné uspokojení, jen pochopení. Nemohou. Omluvit se znamená přiznat, že studna je vyšlá, tiše se zasmál a pak mi podal malou obálku. Část té půjčky, kterou jsem si pro ně vzal, řekl. Už z ní nikdy neuvidí ani cent. Ale tohle si zasloužíš zpátky. Zavrtěla jsem hlavou a posunula mu ji zpátky. Nech si to, Ricku. Už si zaplatil dost. Po té noci jsem seděl na balkoně a pozoroval, jak dole blikají světla města. Zabzučel mi telefon, textovka od mámy, vyjádřil ses, ale pořád je to tvoje rodina.
Jednou jsem si ji přečetl a pak odepsal, nikoho jsem neodstřihl. Jen jsem přestala financovat své vlastní špatné zacházení. Neodpověděla, uvnitř se moje děti smály a stavěly v obýváku polštářovou pevnost. Podívala jsem se na ně a uvědomila si, že mír není hlasitý ani okázalý. Byl tichý, stálý a konečně můj. Poprvé po letech jsem se necítila zodpovědná za štěstí ostatních. Jen za své vlastní. Dřív jsem si myslela, že láska znamená zůstat, bez ohledu na to, jak moc to bolí, že věrnost znamená nést tíhu, i když není moje. Ale teď už vím, že láska bez respektu je jen kontrola převlečená za péči, odejít nebyla pomsta. Bylo to přežití. Jestli mě celá tahle šlamastika něco naučila, tak to. Že klid nepřichází vždycky, když napravíme to, co je rozbité. Přichází, když to konečně necháme padnout, takže pokud jste někdy museli volit mezi svým klidem a souhlasem rodiny, vezměte si ze mě příklad. Zvolte si mír. Bude se vám lépe spát. Bude se vám znovu dýchat a pokud vám tento příběh přišel až příliš blízký, napište mi, odkud se díváte, a nezapomeňte se přihlásit k odběru dalších podobných příběhů.